Ještě jednou dobrý den. Já budu vykládat něco, co je, teda omlouvám se za chybu v tom datumu, jak je vidět, použil jsem původně vzor anglický a přepsal jsem rok, ale zapomněl jsem přepsat den a označení tohle. Takže toho odskočíme. Já tu svou přednášku jsem tady tohle prezentaci pojal jako komplementární a domluvili jsme se s Mirkem Rudou jako komplementární do značné míry k tomu, co tady on povídal o metacentru a v něm specificky o CESnetu. Já tady jenom uvedu, že ta výzkumná infrastruktura CERIT-SC vlastně byla vytvořena a má stále za cíl nabízet e-infrastrukturu jako do značné míry experimentální prostředí. To znamená nejenom jako prostředí, ve kterém člověk přijde, akceptuje, jak to tam je a pak si tam počítá, ale je to také prostředí, u kterého očekáváme, že se vyvíjí společně s těmi uživateli. Takže specificky pro CERIT-SC a taky také zaměřeno tady ta moje prezentace, je zajímavá celá oblast spoluprací s uživateli, nejenom ve smyslu, hele, my vám poskytneme tolik a tolik jader, ale zejména ve smyslu, vy potřebujete něco, co my vám úplně poskytnout v tom okamžiku neumíme a proto je to pro nás zajímavé, protože my společně s vámi se chceme dostat někam, kde vy budete uspokojeni a my posuneme tu e-infrastrukturu zase o něco dál do oblastí, které předtím nedokázala rozumně pokrýt. To znamená, ten CERIT-SC měl ve vínku nejenom poskytovat kapacity, poskytovat zdroje, ale poskytovat také ochotu s těmi zdroji experimentálně pracovat a ty zdroje posouvat a dostávat do nějakého nového stavu. K tomu samozřejmě patří také specifický vlastní výzkum, který je nezbytný proto, abychom vám mohli dělat rovnocenné partnery, protože samozřejmě, jak já vždycky říkám, když potřebuji uvést příklad, kdy jste naposledy svoje strategické cíle a plány rozebírali s opravářem vašeho telefonu. A dokud nás berete jako opraváře telefonu, tak samozřejmě nemůžeme očekávat, že se s vámi, že vy s námi se budete bavit, protože ani nechápete proč. Takže to jsou jaksi motivace, které byly za celým tím CERITem SC. Čili já jsem kdysi v nějakém, jo, v té evaluaci, co jsem zmiňoval ráno, tak jsem použil přímo explicitně, že CERIT SC je vlastně partner vašich objevů, vy jste ti primární, ale my nejsme ti, kteří vám diktují, jak tu IT infrastrukturu musíte používat. A samozřejmě CERIT-SC je celou dobu integrální součást metacentra a i tak, jak vykládal Mirek, který vykládal prostě zdroje, které jsou jak CESnetu, tak CERIT-SC, tak já tady zase budu vykládat některé věci k té spolupráci, které jsou CERIT-SC i CESnet a někdy tam zmíním i věci, které jsou CESnetí k tomu, co už vykládal Mirek. Jenom velice, velice stručně, hardware, takový ten přehledový uvedl Mirek, já tady jenom zmíním, že právě proto, abychom naplnili to naše poslání jakési experimental facility, experimentálního prostředí, tak jsme se vždycky také soustřeďovali na speciální vybavení. Jedním z nich jsou SGI UV2, což jsou ty stroje, které tam byly speciálně koupeny s tím, že oni jsou dva, teda máme dva k dispozici zatím, ale dobíhající, které byly koupeny s tím, že mají hodně sdílené paměti, konkrétně oba dva měli 6 terabajtů, čím stojí někde úplně jinde než veškeré ostatní vybavení, které v rámci celého metacentra máme. A jeden má 388 jader, poskytuje jakýsi NUMA, ale sdílenou přístup, sdílený přístup do paměti, což pro některé typy použití je zcela klíčové. A pak také tady jenom zmíním ten Xeon Phi Night Landing systém, který byl speciálně poskytnut právě do prostředí metacentra předtím, než jsme začali se bavit seriózněji o e-infra.cz jako prostředí, ve kterém si uživatelé mohou vyzkoušet to, co potom ve velkém mohou využít právě na IT4i Salomonu, který má ty Xeon Phi jako hlavní akcelerátory, nejenom ty GPU karty, jako jsou ty NVIDIA. A zase, ačkoliv jsou to stroje, které jsou speciálně kupovány v rámci toho zaměření CERIT-SC, tak jsou vždycky od začátku a průběžně k dispozici v rámci metacentra. Takže z pohledu uživatele není tam žádná speciální bariéra, není tam žádný speciální rozdíl v tom, jestli musí, aby nemuseli přemýšlet, kdo si to vlastně pořídil. Jak jsem říkal, protože poslání toho CERIT-SC je od začátku
zaměřit se na spolupráci s výzkumnými skupinami prakticky v jakékoliv oblasti, tak tady já mám trošku starší data, ale aspoň jak se ty byly autorizované. Za 10 let od roku 2017, jenom pro takovou tu základní ilustraci, tam jsou čísla, kolik ve Web of Science najdete článků, publikací, často s velmi vysokým impact faktorem, s poděkováním Metacentra a kolik je tam ještě navíc poděkováním Cerit.sc, s tím, že prosím vás, ta čísla, nejlepší způsob, jak brát ta čísla, je sečíst v podstatě. Protože ani uživatelé často nevědí a my jsme je občas žádali, aby psali požádání a žádáme vás, abyste psali poděkování Ceritu.sc, protože my to potřebovali vykázat. Tohle je věc, kterou doufám, že díky e-infře zjednodušíme pro vás, protože budeme chtít poděkování e-infra.cz a budeme moci vykazovat jedno číslo společné a vy nebudete muset psát poděkování pro N různých infrastruktur a různých těch, které jste použili, jenom abyste zase vy nám pomohli a my mohli něco prokázat. To, co je ale pro nás zajímavé a to, co je samozřejmě pro nás klíčové, jsou nejenom peníze, které nám, které dostáváme, projekty, které dostáváme na budování té infrastruktury, ale čili to jsou ty vlastní rozvoj infrastruktury, ale i to, že se snažíme zase i společně s CESnetem být složkou, IT složkou jiných infrastruktur. Extrémní, špičkový z tohohle pohledu příklad je právě Elixir, o kterém něco ještě řeknu za chvilinku, ale snažíme se o toto i s dalšími infrastrukturami. Mirek zmínil ten Panosk jako další infrastrukturu, které jsme ne na národní, ale v mezinárodním projektu, já to mám ještě další. A poslední je spolupráce s uživateli, to znamená ne s infrastrukturami, ne s formálními entitami, ale s výzkumnými skupinami a dělání společných projektů zase jak na národní, tak na mezinárodní. Pro nás mezinárodní úroveň znamená prakticky výhradně H2020 nebo předtím, jak se ty rámcové programy Evropské unie spoluprací, které by byly placeny, myslím, že aktuálně nemáme nic, co bychom měli placeno z Ameriky nebo něčeho takového mimo vlastně tenhle rámec. A zase je potřeba si uvědomit, že ačkoliv já tady vykládám o Ceritu.sc, tak je to synergicky překrývané Cerit a CESnet. Někde vystupuje jeden, někde druhý, ale snažíme se to zjednodušovat tak, abychom i výsledky sdíleli. Tady je něco, co se týká specificky Ceritu.sc. Na dalším slajdu budu mít věci, které se týkají více CESnetu. Cerit.sc jako takový, já jsem řekl, abychom mohli dělat partnery výzkumným skupinám, musíme být také vlastní výzkumné skupiny. Pro nás ten vlastní výzkum je zrovna na Ceritu.sc dělán ve třech základních směrech. To je ten rozvoj vlastní infrastruktury a tam je speciálním příkladem AI, které ještě za chvilku zmíním. AI je autentizační a autorizační infrastruktura, kterou samozřejmě dělá CESnet také a já tam trošku naznačím, kde jsme se posunuli a přispěli my. Akcelerované výpočty, věnujeme se docela pěknému výzkumu v oblasti, vlastně efektivního a automatizovaného využití akceleračních karet typu právě těch GPU NVIDIA, které tady byly prezentovány ráno a s tím, abychom pomohli vývojářům, aby jejich výsledky byly přenositelné. Sami jste viděli, že grafické karty, které nabízíme Metacentru, jsou různého charakteru a každá vyžaduje trošku jiné vyladění kódu, pokud chcete dostat maximum. To, co my děláme, je právě zjednodušit tady ten přechod mezi jednotlivými kartami a vlastně dovolit lidem napsat a pak jim poskytnout nějaké prostředí, které jim doladí jejich programy pak na konkrétní kartu. A třetí oblastí je analýza dat. Tady jsou zmíněny dál nějaké spolupráce, já je nebudu, vzhledem k časovému limitu, nebudu dál s výjimkou těch life sciences v samostatných slajdech. Zmíním tady ty první dvě, Elixir a BBMRI, jsou typické infrastruktury, typiční reprezentanti z oblasti věd o živé přírodě. K tomu dál Čekos, IKOS, se kterým dlouhodobě spolupracujeme i proto, protože centrum má v Brně,
tak se snažíme hledat společné a my jsme pro ně společně zase se SNETem Metacentrem hlavním poskytovatelem výpočetních kapacit. Zmíním tady jako zajímavé konzorcium mezinárodní, se kterým teď máme právě mezinárodní, začal na konci minulého roku mezinárodní projekt, což jsou, my jim říkáme, myšaři, to jsou genetici, kteří se věnují vlastně genetickým studiím nad myšmi a my jim budujeme proto IT infrastrukturu. Spolupracujeme s centrem Recetox, které má v současné době ambici pokusit se po ELI v České republice vytvořit nebo navrhnout další ESFRI výzkumnou infrastrukturu, kterou by koordinovala Česká republika a my s nimi do toho jdeme právě s tím, že bychom tady takovémuhle ESFRI, které by bylo určeno pro sběr a zpřístupnění dat, které souvisí s životním prostředím a jeho dopadem na zdraví obyvatel, a je to ta datová část, takže tu bychom v téhle výzkumné infrastruktuře nějakým způsobem podporovali my. Tady zmiňuji ICRC, to je to mezinárodní centrum, které bylo v Brně vybudováno ve spolupráci s Mayo Clinic v Rochesteru ve Spojených státech. S nimi děláme velmi specifický výzkum, který je vysoce úspěšný. Máme tam ty akcelerace v kryo elektronové mikroskopy. Tam spolupracujeme s Madridem, se skupinou, která vyvíjí extenzivně používaný software. A teď dokonce tam máme i našeho vlastního doktorského studenta, který bude studovat společně tam a tady a dělat tady tenhle vývoj. A jenom zase, abychom nebyli jenom tady, další oblast, to jsou zejména ta oblasti práce s širokými daty, tak je oblast spolupráce s policií České republiky, s centrem, Českým centrem excelence pro kyberkriminalitu, což je centrum, které je na Masarykově univerzitě. A já to tady uvádím, tenhle přehled, abyste viděli šířku spoluprací a zkusili se zamyslet, pokud nepatříte pod jednu z těchto skupin, kde byste mohli nejenom jak si vystupovat jako jednodušší, jako základní, já nechci jednodušší, to není polite, jako standardní uživatelé těch zdrojů, ale spíše se posunuli na tu vyšší úroveň té vzájemné spolupráce. Já jsem slíbil, že na dalším slajdu jsou vypíchnu některé věci, které souvisí spíše explicitně s CESnetem, protože jak si v rámci těch záležitostí jsme se i dohodli, že věci, které přímo souvisí s rozvojem té infrastruktury, podáváme spíše pod hlavičkou CESnetu. Takže to jsou například ty projekty EOSC Pilot, EOSC Hub. V tom EOSC Hubu je tedy i Masarykova univerzita, ale ta je to CERIT SC, ale ten je tam zapojen právě přes svoji práci s těmi life science komunitami a přes ten Elixir. Teď máme čerstvě podaný z listopadu minulého roku projekt EOS Synergy, který by měl podpořit rozvoj národního prostředí směrem jako k těm požadavkům EOSku. H2020 spolupráce s výzkumnými infrastrukturami, specificky Elixir Accelerate, o tom na tom posledním slajdu, a začínající PANOSK EOSK Live, který je teda víc s CERITem SC, ale zahrnuje věci, které jsou extrémně zajímavé pro celé metacentrum, a projekt CINECA, což je zase z genetiky projekt, který je zajímavě s Kanadou. A zmíním tady jenom tu speciálně, když mám spolupráci s výzkumnými infrastrukturami. ESA sama o sobě není výzkumnou infrastrukturou ESFRI, ale patří vlastně do stejné kategorie té spolupráce s institucionálním podchycením vědy, ne s konkrétními vědeckými skupinami. Zase spolupráce Metacentrum a zejména CESnet je oblast vývoje softwaru a tam je aktuálně aktivní například projekt Deep Hybrid Data Cloud a zrovna v pondělí jsme podávali projekt Indigo Next, předtím jsme se účastnili projektu Indigo, které jsou zaměřeny na vývoj. Zrovna v tom Indigo Next my se budeme věnovat podpoře reprodukovatelnosti výpočtů, aby člověk, když si spustí nějaký složitý výpočet a za půl roku si ho chtěl zkontrolovat, to, co jsem říkal dneska ráno kolem motivace k tomu FAIR a EOS, tak ať má k dispozici vlastně dostatečnou stopu, ze které může ten výpočet udělat. No a poslední, tady zmíním specifický projekt EOS Live.
Začnu možná od spodu. Pro nás tento projekt navazuje na Elixir Accelerate, což je projekt podpory výzkumné infrastruktury Elixir, což je výzkumná infrastruktura pro zpracování bioinformatických dat. My v ní vedeme Elixir Compute platformu, tedy spolu vedeme s kolegy z EPI a z Finska. A myslím, nám se povedlo v rámci tohoto projektu vlastně prosadit řešení, se kterým jsme přišli my, v návaznosti na tu mezinárodní komunitu, a takzvaný Elixir autentizační a autorizační infrastrukturu, kterou v současné době nebo na minulém roce byla Elixirem, tou řídící skupinou celé té mezinárodní evropské infrastruktury Elixir, akceptována jako úplně první infrastrukturní služba této infrastruktury, což si myslím, že je docela hezký výsledek, který se nám společně podařil v téhle oblasti a demonstruje, co se nám může, jakým způsobem my můžeme i v těch infrastrukturách, které jsou nejenom výpočetní, se můžeme projevit. No a ten EOS Clive, to je speciální projekt, který začne v březnu, ve kterém, který vlastně spojuje všechny výzkumné infrastruktury v oblasti life science, mají 7 nebo takové tak. Je to řízeno tedy konkrétními vědeckými případy, ty use cases, a my jsme speciálně zapojeni do 2 technologických work packages, pokud znáte struktury těch evropských projektů. Jedno je řízení přístupu, což je právě pokračování našeho úspěchu s Elixir Accelerate, kde tu work package vedu společně s kolegyní z Instructu, a kde máme za cíl vlastně posunout se z Elixir AI do jednotného life science prostředí a tohle dále zajišťovat, provozovat a rozvíjet. A dále v další work package cloudové infrastruktury, který vede kolega z EBI, tak tam participujeme a je to právě pro nás prostředí, kde si chceme vyzkoušet, jaké možnosti a ovlivnit také budoucí věci, jakým způsobem vlastně by měla vypadat v rámci EOSku ta spolupráce vlastních cloudů a vlastních zdrojů s těmi externími, jednak s těmi, co jsou přeshraniční, jednak s těmi, které jsou eventuálně poskytovány komerčními entitami. A speciálně nás tam zajímá péče o citlivá data, to znamená ukládání třeba medicínských záznamů a možnosti práce nad nich. Tohle je zase příklad toho, kam se nám daří. A když mluvím nám, tak ačkoliv tady mluvím jaksi v části CERIT-SC, tak tím myslím nám společně s CESnetem, kde se nám daří právě tam, kde umíme navázat tu spolupráci s příslušnou komunitou, posunout někam celý nás dohromady. Tak a to je všechno. Děkuji.